Do celostátního finále 8. ročníku prestižní soutěže vinařství roku se probojovala šlechtitelská stanice vinařská Velké Pavlovice. Vyhlášení výsledků se uskutečnilo na brněnském výstavišti. Tým šlechtitelky hospodaří na vlastních i pronajatých vinicích, vyrábí kvalitní víno, ale i třeba med a hlavně provozuje luxusní vinařský penzion André přímo uprostřed moravských vinohradů. To vše inspirováno slunou Itálií. Mám velkou radost, že naše vinařství šlape, protože když jsme se rozhodovali, v jakém stylu ho budeme tvořit, tak jsem nějak podvědomně cítila, že v toskánském stylu a osvědčilo se to. Já jsem z vinařské rodiny a Pavlovice, protože pocházím z Velkých Bílovic, nedaleko od Velkých Pavlovic, tak Velké Pavlovice se vždycky vyznačovaly významnou polohou právě toho vinařství, které jsme koupili. Snažíme se dělat vína poctivě, moderně. Naši sklepmistři a technologové dostali k dispozici nejmodernější zařízení a jak vidět, dobře s ním naložili. Umí velice dobře zpracovat hrozny a vystihnout chutě našich konzumentů a příznivců. Takže já osobně jsem s tím velice spokojen a vína jsou kvalitní a mám pocit, že rok od roku kvalitnější a lepší než v minulosti, což je velice dobře. My jsme v roce 2009 kupovali tohle vinařství, tak jsem si přečetl historii tohoto vinařství a byl jsem z toho velice nadšený, protože já jsem to pojal jako, že jsme vzali do správy dědictví, které tady někdo vybudoval a my jsme si s manželkou dali za cíl to zvelebit tak, aby to dělalo radost nám, ale i lidem, kteří sem přijdou. Na prvním místě vždycky, když sem přijdeme, tak z toho chceme mít radost, což se nám zatím velice pěkně daří. Vinaři ze šlechtitelky v roce 2017 na vlastních vinohradech sklidili 240 tisíc kilogramů hroznů. Pro uspokojení všech zákazníků pak dokoupili dalších 310 tisíc kilo hroznů té nejvyšší kvality. Pečí pořád u nás velice dobře neuburské, to je hodně poptávaný a je fakt vynikající. A já bych řekl, že v červeném díky tam, kde ležíme, tak ta poptávka neustále roste a máme velkou radost, že ty červené jdou. Frankovečky, kabernety, úžasně se prodávají. Tam máme problém odložit na 2-3 roky kabernet. To se vypije za rok a je to pryč. Na šlechtitelce máme takový základní sortiment, více jak v podstatě 21 odrůd a dneska můžeme říci ve více jak 100 klonech a budeme pokračovat v tom, že dosadíme ještě vinařskou stezku a chystáme zajímavosti, že budeme sadit i silvánské zelené, muškát moravský a v podstatě nějakých něco kolem 2 hektarů nových vlastně vinic, takže to jsou takové zajímavosti zase z hlediska toho šlechtitelského.